Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Prabhupada, Srila Shri Prabhupada ki jai, Harinam Sankirtan Yajna ki jai, Gaura Bhakta-vrinda ki jai, Ananta Koti Vaishnava-vrinda ki jai. So we will start this Brahma Samhita. Ishvara Parama Krishna Satchidananda Vigraham Anadiraja Govinda Sarvakarana Karanam Chintamani Pragara Sarma Sukalpariksha Vaksha Videshu Suravira Vipavayantam Lakshmi Sahasra Shatasam Brahma Sevyamanam Govindamani Purusham Tamaham Venum Vanantam Aravinda Dalayatasham Bharavatam Samasitam Buddha Sundarangam Kandharva Koti Kamaniya Vishesha Shobham Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Alola Chakravarsavanamajavamshi Ratnakadam Pranayakeli Kalavilasam Shyamam Tribanga Lalitam Niyata Prakasham Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Angani Yasya Sakalendriya Vritrimanti Pashyanti Panti Kalayanti Chiram Jaganti Ananda Chinmaya Sadujvala Vigrahasya Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Advaitam Achyutam Anantananda Rupam Adyam Purana Purusham Navayauvanam Cha Vedeshu Durlabham Adurlabhamatma Bhaktau Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Pantastu Koti Shatavatsara Sampragamyo Vayo Ratapi Manaso Munipungahana Sopyasti Yatra Padasinya Vichintya Tattve Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami
Ekopyasau rachaitum jagadanda kotim yakshaktirasti jagadanda chayaya danta andantarasta paramanu chayantarastam govindamani purusham tamam bhajami yadhavabhari tatiyo manujastataiva sampravya rupa mahima sanayana bhusha Suktaryameva nigama pratitastu vanti Govindamadi purusham tamaham bhajami Ananda chinmaya rasa pratibhavidavis Tavirya eva nijarupa tayakalavi Goloka eva nivasatya kilatma bhuta Govindamadi purusham tamaham bhajami Premanjana Shurita Bhakti Viloshanena Santak Sadaiva Hridayeshu Vilokayanti Yam Shyama Sundara Machintya Gunaswarupam Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Ramani Murti Shukalani Yamena Tishtam Nana Vatara Makaro Bhuvaneshu Kintu Krishna Swayam Samabhavat Paramah Kumanyo Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Yasya Prabha Prabhavato Jagatanda Koti Koti Shashesha Vasudhadi Vibhuti Vidham Tad Brahma Nishkama Manantam Ashesha Bhutam Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Maya hijasya jagadanda shatani sute Traigunyatang vishaya veda vitayamana Sattva valampi parasattva vishuddha sattvam Govindamani purusham tamaham bhajami Ananda chinmaya rasatmaya manasu Yakadinam pratiphalam smaratam upetya Lila idena bhuvanani jayatyastam Govindamadi purusham tamaham bhajami Golokanami nijadami talechatasya Devi mahesha haridama suteshu teshu Dete prabhava nichaya vihitaschayena Govindamadi purusham tamaham bhajami Srishti sthiti pravaya sadhana shakti reka Chaye vayasya bhuvanani vibhati durga Iksham rupam asiyasya chachishta tesa Govindamadi purusham tamaham bhajami Shriyavyatata divyara vishesha yoga Sanjayate nahitata kritagasti heto Yasham Utamapi Tata Samupaiti Karya Govindamari Purusham Tamaham Bhajami Dipa Chireva Hidashanta Ramavyupetya Dipa Yate Viditahetu Samana Dharma Yastati Deva Hicha Vishnu Taya Vibhati Govindamari Purusham Tamaham Bhajami Yakarana Vajati Smayoga Nidramananda Jagadanda Saroma Kupa Adhara Shakti Bhavalambya Param Swamurtim Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Yasyaika Nishvasita Kalam Adhavalambya Jivanti Loma Vilaja Jagadanda Natha Vishnur Mahan Samihayasya Kala Vishesho Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Bhasvan Yathashma Sakaleshu Nijeshu Teja Sviyam Kriyat Prakatayatya Vitarivadatra Brahmaya Esha Jagadanta Vidhana Karta Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Yathada Bhava Yugam Vidhaya Kumbha Dvandve Pranama Samaye Saganadhi Raja Vigna Vihantum Alamasya Jagatrayasya Govindamadi Purusham Tamaham Bhajami Ahanir Mahika Kananam Ugaladishascha Kalas Tathatma
Asini Jagatrayani Yasmat Bhavanti Vibhavanti Vishanti Yamcha Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Yashchakshureshya Savita Sakala Grahana Raja Samasta Suramurti Ashesha Teja Yasyanyaya Bhavati Samrita Kala Chakro Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Dharmo Tapapa Nichaya Shrutayastapamsi Brahma Ikita Patagavadayascha Jiva Yadatta Matra Vibhava Prakata Prabhava Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Yasvinga Govanda Devya Mahosva Karma Manam Rupa Halabhaja Namantamoti Karma Nimirtahati Nuchakti Vajam Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Yam Krodha Kama Sahaja Pranayadi Bhiti Vatsalya Moha Guru Gaura Vasevya Bhave Sanchintya Tasya Sadvishim Tanuvapurete Govindamani Purusham Tamaham Bhajami Shriya Kanta Kanta Karama Purusha Kalpataravo Druma Guni Chintamani Anamani Oyam Amritam Katha Karnam Natyam Yanamanam Abhivakshi Priyasaki Siddhanandam Jyoti Param Apitak Ashvadyam Apicha Sayatra Shirabhi Sarati Surabhivascha Sumhan Nivesha Dharyo Varjani Nahiyakrapi Samayva Bhaje Shveta Vipam Tamaham Iha Golokam Ityam Vigantaste Santakshiti Virachara Kartipaye Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraha Anandiradir Govinda Sarvakarana Karanam. Om Jnana Timirandasya Jnanam Jana Shalakaya Chakshuram Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swami Rupa Kadamayam Dadate Sabadantikam Vandeham Shri Guru Shri Jita Padakamalam Shri Guru Vaishnavamsya Shri Rupam Sagrajata Sagana Raghunatha Vitam Tam Sadiva Sadvaitam Savadhutam Vijana Saitam Krishna Chaitanya Deva Shri Radha Krishna Pada Sagana Lalita Shri Vishakambhitam He Krishna Karuna Sindhu Namastu Radha Kanta Namastu Adi Vrindavaneshwari Vishwabhana Sute Devi Namami Hare Vanchakalpatarubhyascha Pasindhubhyascha Titana Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sari Gaura Bhakta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. On the path of loving Krishna, there are 9 stages. Hado Shraddha, faith. Beginning faith means interest also. Takže na cestě lásky ke Krishnovi je 9 stádií a začíná to Adau Shraddha, to znamená mít víru. There's some initial interest, understanding who I am, what is the purpose of life, how to overcome the miseries of material life. To znamená to úvodní pochopení, kdo jsem, jaký je smysl života a jak se oprostit od toho utrpení v materiálním světě.
If someone has no faith, no interest, no shraddha, doesn't want to hear anything about these topics. Že ten, kdo nemá tu víru, tak nemá zájem naslouchat o těchto tématech. It's like some of us during our youthful days, we never spoke the word God and soul. These words were not in our vocabulary practically. Takže na začátku, když jsme byli mladí, tak v našem slovníku se vůbec neobjevovala slova jako Bůh nebo duše. No progress, no spiritual progress. A nebyl tam žádný duchovní pokrok. No love for Krishna, no love for God. Žádná láska ke Krishnovi, žádná láska k Bohu. No knowledge of the soul. Žádné poznání o duši. But by getting association, sadhu sangha, the next stage, if there was some interest, then it's fanned like a spark. The devotee association fans a spark of interest. Takže potom přijde ta druhá úroveň a to je sdružování se, ta společnost oddaných. A to znamená, že ta jiskřička toho zájmu se rozdmíchává. And the words that are spoken by the devotees, and the demeanor and behavior of the devotees, it increases one's interest in faith. A ta slova, které oddaní říkají, a ten způsob jejich chování, tak zvětšuje ten zájem toho člověka. And the more one associates with devotees, and the faith and interest increase. Že čím více se takto někdo sdružuje s oddanými, tak ta jeho víra vzrůstá. And the love increases. It may not seem like love in the beginning, but it's beginning stages of love. A taky vzrůstá ta láska, i když na začátku to nevypadá jako láska, ale roste to. Well, associating with devotees is the second stage. And the third stage is bhajana kriya, to desire. Now I can see these devotees are living a better life. They're happier than I am. They're more knowledgeable than I am. They're cleaner than I am. Everything. And the whole lifestyle is better, so why don't I take it up? Takže třetí úroveň je bhajana kriya, to znamená, my vidíme, oddaní jsou šťastnější než my, mají více poznání, jsou čistotnější, mají lepší životní styl, tak proč to nepřijmout? And in our Krishna consciousness movement, we follow the instructions of Srila Sanatana Goswami. A v našem hnutí pro vědomí Krishny následujeme pokyny Srily Sanatany Goswamiho. He has stipulated that one should chant and follow the practices of Vaidhi Bhakti under the guidance of a bona fide spiritual master before taking initiation. Který říká, že dokonce i před zasvěcením bychom měli zpívat svaté jméno a následovat pokyny duchovního mistra. He stipulates that the guru and the candidate disciple should observe each other for at least a year. Doporučuje, že ten kandidát na to stát se žákem guru a guru samotný, tak by se měli navzájem pozorovat alespoň po dobu 1 roku. Guru observes the candidate disciple to see whether this person is capable of fulfilling the obligations of initiation. Guru se dívá, jestli ten žák je schopen naplnit ty sliby toho zasvěcení. And the disciple candidate
observes whether the potential spiritual master is able to answer all the questions that he has and give them guidance properly, even before becoming initiated. A ten kandidát na žáka tak se dívá, jestli ten potenciální duchovní mistr je schopen mu zodpovědět všechny otázky a dát mu vedení ještě předtím, než to zasvěcení přijme. And then further qualification is that the candidate should be recognized by the other senior devotees in his or her area. A dalším pravidlem je, že ten kandidát by měl být uznán dalšími staršími oddanými ve své oblasti, ve které žije. Because the guru may not always be in the presence of the disciple candidate. Protože guru nemusí být vždy přítomen v přítomnosti toho žáka, toho kandidáta. So the local leaders act as siksha gurus, and they're giving guidance and instruction also to the candidates. Takže ti místní lídři tak fungují jako šiksha gurové a také dávají pokyny tomu kandidátovi, tomu žákovi. And they give a recommendation if they think the person is qualified to become initiated. A dávají doporučení v okamžiku, kdy uznají, že tato osoba je vhodná pro zasvěcení. Not that the person says, I don't want to hear from anyone else except my guru. Ne, že ten kandidát prohlásí, já nebudu poslouchat nikoho jiného než svého gurua. That will make things difficult to organize the worldwide movement. Tak to by bylo velice obtížné organizovat celosvětové hnutí. Temple president says, could you please wash the floor? Temple prezident například ho požádá, mohl by si vytřít podlahu? I have to send an email to my guru to find out if this is okay. A on odpoví, já musím nejdříve napsat e-mail svému gurovi a zeptat se ho na to. It's not very practical. To není moc praktické. And also to see whether the candidates can live in association with devotees nicely. A taky je potřeba vidět, jestli ten kandidát dokáže žít ve společnosti oddaných pěkně. Further qualification is we have an examination, not so difficult, but basic tenets of Krishna consciousness one should know. A další kvalifikace je složení určité zkoušky. Není to moc obtížné, jsou to prakticky určité filozofické základy vědomí Krishny. Then after all that, chanting 16 rounds, following four principles for at least a year, and passing all the recommendations and examinations. And if the guru accepts, then initiation takes place. No a potom je potřeba dodržovat 4 regulativní principy a zpívat 16 kol po dobu alespoň 1 roku. A pokud ten kandidát projde všemi těmito zkouškami a guru uzná, ano, je to vhodné, tak potom může přijít ten okamžik zasvěcení. And further stages of advancement in love of Krishna can take place. A můžou začít ty další úrovně rozvoje lásky ke Krishnovi. Without that, higher stages are not expected to take place. Bez toho se nedá očekávat, že se ty vyšší úrovně začnou dít. So everyone has to become initiated if they want to make spiritual advancement. Každý by měl získat zasvěcení, aby mohl dělat duchovní pokrok. At least if they want to make
higher stage of spiritual advancement. Pokud se ten žák chce dostat na ty vyšší úrovně rozvoje lásky ke Krishnovi. And it's so important that even the Supreme Personality of Godhead demonstrates by using himself as an example. He takes initiation from the spiritual master. A je to tak důležité, že dokonce i samotná nejvyšší osobnost božství tak ukázala vlastním příkladem, že i on přijal duchovního učitele. If anyone has any reticence to accept a spiritual master, they should consider if Krishna does it, Lord Chaitanya does it, so many incarnations of the Lord accept initiation, then must be a good thing. Když se někdo zdráhá přijmout to zasvěcení, tak by měl přemýšlet o tom, že udělal to Krishna, udělal to Chaitanya Mahaprabhu, udělal to spousta dalších inkarnací, tak určitě něco na tom bude. So we're very happy to see that souls are taking Krishna consciousness seriously. Was that a peacock? I thought I was in Vrindavan. Že bylo slyšet zvuk, který připomínal hlas páva. Maharaj říká, jsme ve Vrindavanu. Takže je velice šťastné vidět teď tady tyto duše, které přijímají vědomí Kršny vážně. So we're happy to increase the family of devotees throughout the world. Jsme velice šťastní, že takto můžeme zvětšovat tu rodinu oddaných po celém světě. It is certainly Lord Krishna's desire, Lord Chaitanya Mahaprabhu's desire, all the Sampradaya Acharyas' desire. A je jisté, že to je touha pána Krishny, touha pána Chaitanya Mahaprabhu a touha všech áčarů. Certainly, Srila Prabhupada toured extensively for this purpose. Srila Prabhupada samotný cestoval velice po celém světě za tímto účelem. All of our temples are for this purpose. Všechny chrámy slouží tady tomu účelu. All of our farm communities, everything is meant for this purpose. Všechno, farmy, naše komunity, všechno slouží tomuto účelu. To bring people back to home, back to Godhead. Přivést lidi zpátky domů, zpátky k Bohu. The spiritual master doesn't think that he's qualified to bring anybody back to Godhead. Duchovní mistr se nepovažuje za kvalifikovaného, že je schopen přivést někoho zpátky k Bohu. He doesn't think he has such potency. On si nemyslí, že má tu schopnost. But he thinks, I'm just like a little piece of wire, useless, but somehow or other my spiritual master has picked me up and he's tied me to his connection, and somehow or other the current of Krishna consciousness goes through this connection. On se považuje za bezvýznamný kus drátu, který ale jeho duchovní mistr teďkom vzal a napojil to tak, že vlastně ten proud vědomí Krishny tím začne proudit. So the current of Krishna consciousness is flowing through the Krishna consciousness movement. Takže ten proud vědomí Krishny proudí skrze toto hnutí pro vědomí Krishny. Lord Chaitanya ordered everyone to take up Krishna consciousness. Pán Chaitanya nařídil, aby všichni přijali toto vědomí Krishny. He ordered everyone to become guru. Všichni se máme stát guruji And preach a kázat the glories of Krishna. slávu Krishny. And the devotees, the followers of Prabhupada are trying to do that, and it's working. A oddaní následovníci Prabhupády se to snaží dělat a ono to funguje. As everything that Prabhupada said to do works. Všechno, co Šrila Prabhupád řekl, tak funguje. If you roll the puris the right way,
they puff up. Když válíte půry správným způsobem, tak oni se budou nafukovat. The devotee said, no, it's impossible. Oddaný říká, ne, to není možné. Prabhupada, let me show you how. Prabhupada mu řekl, já ti to ukážu. He did it perfectly. A udělal to dokonale. And then they learned how to do it. A pak se ten oddaný naučil, jak to dělat správně. So, I'd like to speak a few words about the 10 offenses. Rád bych ještě řekl pár slov o 10 přestupcích. Read the Sanskrit and English Přečteme on the 10 offenses and make a few remarks. Přečteme sanskrt a anglický překlad a k tomu řeknu ještě pár poznámek. These 10 offenses are to be avoided in the practice of Krishna consciousness. Během praxe vědomí Krishny je potřeba se těmto přestupkům vyvarovat. There's some responsibility on the part of the disciples that they have to take these offenses seriously and try to avoid them. Zodpovědností žáka je vyhýbat se těmto přestupkům a vzít to vážně. Like the parents have a duty to train their children not to steal, not to lie, not to harm others, etc. Stejně jako rodiče vedou děti k tomu, aby nekradli, aby neubližovali ostatním a tak dále. They teach them to follow the laws of the state. On je učí, aby dodržovali ty zákony ve státě. And no one can say, no adult can say, I didn't learn these things. Žádný dospělý člověk nemůže říci, já jsem se to nenaučil ještě. So we're trying to be dutiful and explain these points in the beginning so that one can follow them. Takže my se snažíme být zodpovědní a vysvětlit ty věci na začátku tak, aby je ostatní mohli následovat. So the first offense? Takže první přestupek je Satam ninda namna paramam aparadham vitanute yata kyatim yatam katam usahate tat vigarham. To blaspheme the devotees who have dedicated their lives for propagating the holy name of the Lord. pomluvat oddané, kteří zasvětili své životy rozšiřování slávy svatého jména Pána. Krishna is so fond of the devotees who serve him and engage in preaching that he becomes like a half man, half lion to protect them. Krishna je tak nakloněn oddaným, kteří mu slouží a kteří kážou takovým způsobem, že dokonce přijímá podobu na půl člověka, na půl lva, aby je ochraňoval. He can't tolerate it. On nemůže tolerovat. He can't tolerate if someone offends or tries to harm the devotees. Když někdo ubližuje nebo pomlouvá takové oddané. Or tries to impede their service. A nebo že jim někdo takhle zabraňuje v jejich službě. Second offense. Druhý přestupek. Shivasya Shri Vishnur Yaiha Gunanamadi Sakalam Dhiya Pinnam Pashet Sakhalu Hari Namahita Karaha. To consider the names of the demigods like Lord Shiva or Lord Rama to be equal to or independent of the name Lord Vishnu. Považovat jména polobohu, jako je pán Shiva nebo pán Brahma, za rovnocenná nebo nezávislá na jméně pána Vishnua. Spiritual life is not sentimental. Duchovní život není sentiment. Someone may have some sentiment for a demigod. Někdo může mít nějaký sentiment vůči nějakému polobohu. Or even one may feel obliged, I worship this demigod and I got some nice results.
Nebo se někdo může cítit zavázán a řekne si, budu uctívat tohle poloboha, abych získal určitý výsledek. But that doesn't mean that they should be considered on equal level with Vishnu. Ale to neznamená, že máme považovat polobohy na stejné úrovni jako pán Vishnu. Demigods should be respected, no doubt. They're very exalted personalities. Polobohům by měla být zajisté vzdávána úcta, oni jsou velice vznešené osobnosti. And they're performing extremely valuable services to the Lord, and He's very pleased with them. A vykonávají velice důležitou službu pro pána a pán je s nimi velmi potěšen. But they shouldn't be equated. If one equates them with Krishna, then that's considered to be an offense, and one is called a pashandi or an offender. Ale neměli by být dávány na stejnou úroveň, jako je pán Krishna, a ten, kdo to dělá, tak je pashandi, neboli přestupkář. Third offense? Třetí přestupek. Guru avagya, to disobey the orders of the spiritual master. Neposlouchat pokyny duchovního učitele. The spiritual master is not independent. He doesn't give instructions that are separate or outside of the line as given by Lord Krishna and the Shastras and the previous acharyas. Duchovní mistr není nezávislý, on nedává nezávislé pokyny jiné, než dává pán Krishna, acharyové nebo šástra. What he's telling us to do is backed up by all the Shastras, all the gurus and acharyas and Lord Krishna. Všechno, co říká a chce, abychom dělali, tak je podpořeno právě pánem Krishnou, šástrou a acharyami. Someone may say, well, what if the guru is giving unauthorized instructions? Ale někdo může namítnout, co když guru dává neautorizované pokyny. And he's not a guru. Tak potom ale není guru. He's a bona fide guru. He only speaks exactly in line with the previous acharyas. Pokud je pravým guruem, tak mluví všechno jenom v souladu s předchozími acharyami. He will use the abilities that Krishna gives him to explain those instructions in such a way that his followers can make spiritual progress. On využívá ty schopnosti, které mu Krishna dává a vysvětluje ty pokyny takovým způsobem, aby ostatní jim mohli následovat a přijmout. But he will not deviate from those instructions. Ale on se neodchyluje od těchto pokynů. Therefore, one should have complete confidence that if I follow this instruction, I'm pleasing Krishna and the results will be wonderful. A proto bychom měli mít úplnou důvěru, že pokud budu následovat tyto pokyny, tak těším Krishnu a všechno je úžasné. Fourth offense. Čtvrtý přestupek. Shruti Shastra Nindanam, to blaspheme the Vedic literature or literature in versions of the Vedic version. Pomlouvat vědecká písma nebo písma v souladu s védskou literaturou. Shastras don't need to be changed. Není potřeba měnit šástru. They're perfect. Ona je dokonalá. Vyasadeva has presented perfect knowledge in the Shastra. Vyasadev v šástře představil dokonalé poznání. The pure devotees, the liberated souls, are above the four material defects. Čistí oddaní, dokonalé duše, tak jsou nad těmi 4 nedokonalostmi. People say, how can you believe in scripture that's written by man? Lidé někdy namítají, jak můžete věřit písmům, které sepsal člověk. Man makes mistakes. Člověk chybuje. Therefore the Lord comes from time to time to authenticate the scriptures. Proto Pán občas přichází, aby autorizoval ta písma.
So the Shastra should be taken to be literally perfect. Takže šástra by se měla přijímat doslova, že je dokonalá. And if I'm having difficulty understanding something, A když I should consider this as my defect. Když mám potíže a něco nechápu, tak bych vždycky měl přemýšlet, že to je moje chyba. And it will be revealed as I go on. A postupně se to vyjeví, jak budu pokračovat. Prabhupada gave an example of this in his own life. Prabhupada dal příklad ze svého vlastního života. Once he told the story that he was at the Gaudiya Mouth with Bhaktisiddhanta one day, and in the courtyard big snake came. Vyprávěl o tom, že byl v Gaudiya Mat jednoho dne s Bhaktisiddhantou Sarasvatím a na to nádvoří se připlazil had. So Bhaktisiddhanta was up on the balcony and there was a commotion down below and he said, kill it. A Bhaktisiddhanta byl na balkoně a on zavolal jenom zabijte ho. So they killed the snake. Takže oni toho hada zabili. Prabhupada said it remained a little bit of a doubt in his mind. A Prabhupada měl z toho trošku pochybu. And later on, he was reading in the Bhagavatam, where Prahlad Maharaj says that snakes and scorpions, even sadhus are happy when they're killed. A později se dočetl v Bhagavatamu, kde Prahlad Maharaj říká, že dokonce i sadhové mají radost, jsou potěšeni, když jsou zabiti hadi a škorpioni. And Prabhupada said he was pleased when he heard that. A Prabhupada byl potěšen, když to slyšel. So whatever doubts we may have, they'll be rectified in due course of time as we advance. Takže jakékoliv pochyby máme, tak oni se odstraní během času. Fifth offense. Tathartha vadaha. To consider the glories of chanting Hare Krishna to be imagination. Považovat slávu zpívání Hare Krishna za výplod představivosti. In the 70s, we had some experience in America, especially with the deprogrammers. V 70. letech jsme měli v Americe zkušenost s deprogramátory. They said, simply speaking, muttering these words, že oni říkali, že oddaní jenom něco mumlají, mantra, nějakou mantru, and the mind is snapping. A mysl se k tomu jakoby přilne. They become brainwashed. A tímto způsobem se stanou úplně vygumovaní. When they told Prabhupada that the devotees, people were saying that devotees have become brainwashed by chanting. A když Prabhupádovi řekli, že tady někdo teď tvrdí, že oddaní si vymývají mozky tady tím zpíváním, he agreed. He said, yes, their minds are so filthy, they need to be washed. Tak Prabhupád s tím souhlasil a říkal, ano, to se děje, protože jejich mysl je tak špinavá, že je potřeba ji umýt. The Lord's name is supremely pure, and it purifies the mind and the heart and everything. Svaté jméno Pána je svrchovaně čisté a ono očišťuje mysl a všechno ostatní. And we have significant examples of testimonies by people all over the world. A my máme příklady právě tady těch předpovědí a můžeme ukázat příklady z celého světa. They tried chanting and they experienced the results. Že osoby se snaží zpívat a zakoušejí ty výsledky. They feel better, they act better, their lives are improved by chanting. How is an imagination?
jak by to mohlo být jenom nějaká představa. Jejich životy se zlepšují a oni se stávají lepšími osobami. Nobody chants Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Nikdo nespívá Coca-Cola, Coca-Cola, Cola-Cola, Coca-Cola. No one chants that because it doesn't work. Nikdo tohle nespívá, protože to nefunguje. You can try it. Můžete to zkusit. No, you don't have to try it. Ne, nebudeme to zkoušet. It doesn't work. Nobody chant. Even the people that work for Coca-Cola don't chant. Nikdo to nespívá, dokonce ani lidé, kteří pracují pro Coca-Colu, tak to nespívají. But chanting Hare Krishna, it's having wonderful effects and it's increasing. More and more people are chanting. Ale zpívání Hare Krishna je úplně něco jiného. Čím dál více lidí se k tomu přidává. It's like 30 years ago, how many people here were chanting Hare Krishna? Tak jako před 30 lety, kolik lidí tady zpívalo Hare Krishna? Not so many. Ne, moc But now it's nebylo. increasing. A teď se to zvětšuje. Every day it's increasing. Každý den se to zvětšuje. It means people are not wasting their time. They know their time is short. They don't want to waste their time chanting something that has no effect. To znamená, lidé nechtějí ztrácet svůj čas něčím, co nemá žádný účinek. So we can tell them, you say time is money, they say yes, I'm a businessman, time is money. Můžeme jim říct, ano, čas jsou peníze, a oni říkají, ano, já jsem businessman, s tím souhlasím. So try chanting Hare Krishna and see if you think it's a good use of time. Takže zkuste zpívat Hare Krishna a uvidíte, jestli je to správné využití času. Sixth offense. 6. přestupek. Harinamni kalpanam. To give some interpretation of the holy name of the Lord. Vytvářet výklady o svaté jménu Pána. Mundane interpretation, speculation about the glories of the Lord. Světské výklady anebo různé spekulace o svatém jménu. Or to exaggerate the glories of the Lord. Nebo považovat tu slávu z svaté jména za přehnanou. When Haridas Thakur said that even chanting in the middle stage brings one liberation, some atheist, he objected. Takže dokonce Haridas Thakur říká, že když někdo zpívá i na té prostřední úrovni, tak dosahuje vysvobození, tak ateista s tím nesouhlasí. Haridas Thakur explained, no, that's one of the side benefits of chanting is liberation. But more than that, it gives one love of Krishna. Ale Haridas Thakur to dále vysvětlil a říká, že to vysvobození to je jenom vedlejší účinek toho zpívání. Ve skutečnosti se tím rozvíjí ta láska ke Krishnovi. 7. přestupek. Námnu palat yasya hi papa buddhi navidyate tasya yamarhi shuddhi. To commit sinful activities on the strength of chanting the holy name of the Lord. Hřešit na síle zpívání svatého jména Pána. You shouldn't think that this is a good vehicle now. I can commit sinful activities, chant, get free from the reactions, and commit sins again, and again chant and get free. It doesn't work like that. Nemáme si myslet, že teďkom to je dobrý prostředek, že zpíváním očistím ty hříšné reakce a potom můžu znova hřešit a znova budu zpívat a tak dále. That's considered offensive to the Lord. To je považováno za přestupek vůči Pánu. In fact, it's more offensive than the sinful activities that one thinks he's eradicating by doing it. A dokonce je to hříšnější než to, že když někdo vykoná nějakou hříšnou činnost. It's true that when one gets initiated, one is freed from his past karma.
Je pravdou, že osoba, která obdrží zasvěcení, tak se oprostí od své předchozí karmy. But he shouldn't commit sinful activities again after promising that he won't do it. Ale neměla by vykonávat po tom zasvěcení znova další hříšné činnosti. One takes vows before the fire, before the Lord, before the Guru, before the Vaishnavas. He should keep his vows. Protože by měla dodržovat ten slib, který teď vysloví před ohněm, guruem, Vaishnavy, božství. 8th offense. 8. přestupek. Dharma vrata tyagi hutadi sarva shubha kriya samyam api pramadaha. To consider chanting of Hare Krishna one of the auspicious ritualistic activities offered in the Vedas as fruitive activities, karma kanda. Považovat zpívání Hare Krishna za jeden z běžných védských obřadů, jako jsou plodonosné činnosti karma kanda. Karma kanda means some pious material activity. Karma kanda znamená zbožné materiální činnosti. It's like separating our refuse into different barrels. That's considered to be quite pious. Například třídit odpad, to je považováno taky za určitou zbožnou činnost. Recycling. Recyklace. So we might say, well, they're chanting Hare Krishna, but they don't recycle very well. Oni říkají, zpívají Hare Krishna, ale moc dobře nerecyklují. Yeah, because they're against recycling in the cycle of birth and death. Protože my jsme proti té recyklaci opakovaného zrození a smrti. They're the best recyclers because they stop the cycle of birth and death. My jsme ti nejlepší recyklátoři, protože my zastavujeme tu recyklaci zrození smrti. So even they may have some apparent lacking in following auspicious or so-called auspicious activities, shouldn't be considered equal to chanting. Takže i když se může zdát, že máme určité nedostatky v těchto takzvaných zbožných činnostech, tak nemělo by se to nikdy dávat na stejnou úroveň jako s tímto zpíváním. It should be overlooked. Tohle by se mělo přehlížet, tyhle nedostatky. 9th offense. 9. přestupek. Ashra dathane vimukte pyashrinvati yashcho padesha shiva nama paradaha. To instruct a faithless person about the glories of the holy name. Poučovat o slávě svatého jména člověka bez víry. When faithless persons hear about the glories of the Lord, they become furious. Když člověk, který nemá víru, slyší o slávě svatého jména Pána, tak se rozčílí. So the devotee should use discretion. Don't cast your pearls before the swine. Takže oddaný by měl si být vědom tohoto přísloví, že se nemají házet perly sviním. 10. přestupek. Shrute pinama mahatmye ya priti rahito naraha aham mamadi paramo namni so pya paradha krit. To not have complete faith in the chanting of the holy names and to maintain material attachments even after understanding so many instructions on this matter. Nemít úplnou víru ve zpívání svatých jmén a považovat hmotné svazky za a udržovat hmotné svazky i přesto, že jsme porozuměli tolika pokynů těchto záležitostech. Lord Chaitanya's
instruction is Vairagya Vidya Nidya Bhakti Yoga. And devotional service should be performed Vairagya Vidya with renunciation and knowledge. Pokyn Pána Chaitanya je Vairagya Vidya Nidya Bhakti Yoga, že oddaná služba by měla být doprovázena odříkáním a rozvojem poznání. One should be careful about acquiring more and more material desires in the process of devotional service. Člověk by měl být na pozoru, aby během oddané služby rozvíjel více a víc materiálních tužeb. What to do if material desires are still coming? I'm practicing. No ale co dělat, když ty materiální touhy se objevují i během té praxe? Chant more, hear more. Tak zpívej víc, naslouchej víc. You'll still get your food. A i přesto dostaneš najíst. They're thinking, I have to work hard to get lots of money. Já si myslím, musím těžce pracovat, abych vydělal peníze. But material desires are coming. Ale přichází materiální touhy. So take up the practices of bhakti yoga more. Tak začni praktikovat tu bhakti jogu víc. Your income will be taken care of by Krishna. A Krishna se postará o tvůj příjem. Thank you for tolerating this long tirade. Děkuji, že to jste tolerovali. Long talk. Tady tuto dlouhou promluvu. Om Jnanatimirandasya Gnanana Salakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamba Dadati Swapadantikam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. It is said that as a large ship is crossing the ocean, it is only a very small piece of metal that determines the direction that the ship will take, namely the rudder. And if you think of the total mass of the ship, it is very large. Je řečeno, že když velká loď pluje přes oceán, tak je to jenom malý kus kovu, který rozhoduje o tom, jaký ten kurz, směr loď bude plout. A je to právě to kormidlo. So in the same way, it is only a very small part of our entire body that will determine our destination. Tak stejně tak je to jenom malá část našeho těla, která rozhodne o našem osudu. Sevon mukhe, it is said by rendering service with the tongue. Je řečeno sevon mukhe, vykonávat oddanou službu jazykem. By chanting the glories of the Lord, everything can change. Zpíváním svatého jména Pána se všechno může změnit. Our destiny changes completely. Mění se úplně náš osud. The chanting of the holy name is not dependent on initiation. Zpívání svatého jména nezávisí na zasvěcení. And anyone and everyone can chant the holy name at any time and become purified. Každý může kdykoliv zpívat svaté jméno a očistit se. However, Avšak Danavir Maharaj has just spoken about the 10 offenses against the holy name which are listed in the Padma Purana. Danavir Maharaj právě hovořil o 10 přestupcích vůči svatému jménu, které jsou zmíněny v Padma Puráně. And if such offenses are committed, then the result of the chanting will be delayed. A když se dopouštíme takových přestupků, tak ten výsledek toho zpívání bude opožděn. The spiritual master
gives us transcendental knowledge that comes in disciplic succession. Duchovní učitel nám dává transcendentální poznání, které přichází skrze žákovskou posloupnost. Evam parampara praptam imam rijarsyo vidu. This knowledge comes directly from Krishna. Toto poznání pochází přímo od Krishny. Dharmam tu saksat bhagavat pranitam. Transcendental knowledge begins with Krishna. Transcendentální poznání začíná Krishnou. And then descends to Lord Brahma. A potom sestupuje skrze Pána Brahmu. It is revealed within his heart. A je vyjeveno v Brahmově srdci. And subsequently to Narada. A potom Náradovi. And from Narada to Vyas. A od Nárady k Vyasovi. From Vyas to Madhvacharya. A od Vyasy k Madhvacharyovi. And from Madhvacharya ultimately to Madhavendra-puri. Od Madhvacharya k Madhavendrovi Purimu. And from Madhavendra-puri ultimately to Ishvara-puri. A od Madhavendry Puriho k Ishvarovi Purimu. And then to Sri Chaitanya Mahaprabhu. A poté k Sri Chaitanya Mahaprabhu. From Sri Chaitanya Mahaprabhu to the 6 Goswamis. A od Sri Chaitanya Mahaprabhu a k 6 Goswamim. From the 6 Goswamis to Krishnadas Kaviraj Goswami. A od 6 Goswamich ke Krishnadas Kavirajovi Goswaminu. And from Krishnadas Kaviraj Goswami to Narottamdas Thakur. A od Krishnadas Kaviraji Goswamiho k Narottamdas Thakurovi. From Narottamdas Thakur to Vishwanath Chakravarti Thakur. A od Narottamdas Thakura k Vishwanath Chakravartinu Thakurovi. And then to Baladev Vijayabhusan. A poté k Baladevovi Vidyabhushanovi. Then to Srila Jagannath Das Babaji. A poté ke Šrilovi Jagannathovi Dasovi Babajimu. To Srila Bhaktivinoda Thakur. Ke Šrilovi Bhaktivinodovi Thakurovi. To Srila Gorkishore Das Babaji. Ke Šrilovi Gorkishore Das Babajimu. To Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Šrilovi Bhaktisiddhantovi Saraswatimu Thakurovi. To Srila Prabhupada. A ke Šrilovi Prabhupádovi. And then to our present spiritual masters. A poté k našim současným duchovním učitelům. It is the same transcendental knowledge. Je to stejné transcendentální poznání. And each Vaishnava must take that transcendental knowledge. A každý Vaishnava ho musí přijmout. And make it his own. A vzít ho za své vlastní. Srila Bhaktivinoda Thakur explains how this gift of transcendental knowledge is received. A Srila Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, jak tento dar transcendentálního poznání je obdržen. Today, in this initiation ceremony, we are formally passing on the gift of transcendental knowledge. A dnes během tady tohoto obřadu zasvěcení předáme toto transcendentální poznání. And the disciple must take that transcendental knowledge. A žák ho musí přijmout. And make it his own. A udělat ho svým vlastním. In every aspect of his life. V každém aspektu svého života. And in that way, he will realize the result of that devotional service within the heart. A on poté bude realizovat výsledek vlastně té oddané služby ve svém srdci. And then one becomes empowered. A pak se stane člověk zmocněný. Srila Bhaktivinoda Thakur is explaining that when we become empowered, Srila Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že když se staneme zmocnění, that we become empowered with the chit and the anand potency. Tak se staneme zmocnění s energiemi chit a ananda. He is saying, of course, at least the body currently is not sat, it is not eternal. On vysvětluje, že to naše současné tělo není věčné. But even in this temporary body, we can fully realize transcendental knowledge, the chit potency. Ale i v tomto dočasném těle můžeme plně realizovat to transcendentální poznání, tu chit energii. And in the same way, one can also fully realize happiness, the anand potency. A stejným způsobem můžeme taky plně realizovat tu energii ananda. So that is the aim of the parampara, to empower us. Takže to je účel parampary, zmocnit nás. However, we have to do this work ourselves. Avšak my sami musíme dělat tu práci. The disciplic succession will provide us with the tools.
žákovská posloupnost nám poskytuje nástroje. But then it is up to us to work. Ale na nás je s nimi pracovat. And it depends on our own efforts. A závisí to na naší snaze. Additionally, there will be blessings. A ještě kromě toho zde budou požehnání. I invoked the names of the main acharyas in our line just to invoke their blessing. Já jsem vyslovil těch jména našich hlavních áčaryů v té naší posloupnosti, abych vybudil jejich požehnání. We can only be successful in devotional service when we always bow down. V podané službě můžeme být úspěšní pouze tehdy, když se budeme neustále klanět. In the Bhagavad Gita, we find the verse Manmanama Bhakto Majajiman Namaskuru. That one should always bow down. V Bhagavad Gita nacházíme tento verš, kde je vysvětleno, že bychom se měli neustále klanět. We see the example of Raghunadas Goswami. A vidíme příklad Raghunadas Goswamiho, who was chanting at least 2 lakhs of names every day. který zpíval 2 laky svatých jmen každý den. And he would offer obeisances at least 1,000 times every day. A 1000krát denně se klaněl. If you think about that, that's a lot of time paying obeisances. A když o tom přemýšlíte, tak zjistíte, že to určitě zabralo spoustu času. Hours actually a day just paying obeisances. Celé hodiny jenom se klanět každý den. Obeisances to the Vaishnavas, obeisances to the Lord. Poklony Vaishnavům, poklony Pánu. Obeisances to the scriptures. Poklony písmům. Obeisances to Tulsi Devi. Poklony Tulasi Devi. Obeisances to sacred waters such as Ganga, Yamuna or Radhakund, Shyamakund. Poklony svatým řekám, jako je Ganga, Yamuna nebo Shyamakundu, Radhakundu. Obeisances to the holy name. Poklony svatému jménu. In this way, the aim when we bow down is to cultivate humility. Takže tímto způsobem, když se takto klaníme, tak rozvíjíme pokoru. As I began my talk, our destiny, like the destiny of a ship, depends on a small part, the rudder, which will determine the destiny of the ship. Jak jsem říkal už na úvod, tak směr nebo cíl té lodi závisí na tom kormidle. Our destiny depends on the chanting of the holy name. Tak stejně tak náš osud závisí na zpívání svatého jména. And such chanting of the holy name must be done in a spirit of humility. A toto zpívání svatého jména se musí provádět s pokornou náladou. If we somehow or other can develop such humility, then we are open to blessings. Jestli se nám podaří rozvinout takovou pokoru, tak jsme otevření k obdržení těch požehnání. And thus we bow down again and again in the hope to develop this humility. A proto se takto neustále klaníme a doufáme, že rozvineme tu pokoru. When there is humility, one will also naturally avoid the 10 offenses. A když je někdo pokorný, tak se přirozeně bude vyhýbat těmto přestupkům. So without humility, it will be very difficult to make this initiation successful. Bez pokory bude velice obtížné, aby toto zasvěcení bylo úspěšné. We remember Sri Chaitanya Mahaprabhu would chant the verse Trinadapi Suvichena Tarorapi Sahisnana Amanina Madanina Kirtanya Sadahari. And one should take this verse and wear it as a thread around the neck and string the holy name on this verse. A vzpomínáme na Sri Chaitanya Mahaprabhu, který vyslovil ten verš Trinadapi Sunichena, a tento verš si máme navléknout kolem krku a na ten provázek potom navléknout svaté jméno. So as we are receiving our beats, we can meditate how the string
that connects all the mantras that we chant is that string of humility. Takže v okamžiku, kdy takto obdržíme ten růženec, tak máme vzpomínat na to, že ten provázek, který spojuje ty mantry, tak je právě ta pokora. Bhakti Gauravani Maharaj told the story about Tamal Krishna Maharaj and who thought he was special. Bhakti Gauravani Maharaj vyprávěl ten příběh o Tamal Krishnovi Goswami, který se považoval za speciálního. So later on, Tamal Krishna Maharaj writes in his diary that some years later he was in front of Srila Prabhupada and he said, Srila Prabhupada, I'm just a fool. A později Tamal Krishna Goswami napsal ve svém deníku, že za nějaký čas předstoupil před Prabhupádu a řekl mu, Prabhupádu, já jsem jenom hlupák. And Srila Prabhupada said, oh, very good. As long as you are just a fool in front of the spiritual master, then I can instruct you. A Prabhupád říká, to je velice dobře, pokud se považuješ za hlupáka před duchovním mistrem, tak tě mohu učit. So what are the 4 prohibitions that you will avoid? Jaké jsou 4 zákazy, kterým se budeš vyhýbat? No eating meat, fish and eggs. No gambling. No intoxication. No illicit sex. How many rounds will you chant daily? Kolik budeš zpívat každý den? Minimum 16 rounds. Your name is Purushottam Das Adhikari. Purushottam means the supreme person. That's Krishna, so you're his servant. Purushottama je nejvyšší osoba, je to Krishna a ty jsi jeho služebník. What are the 4 restrictions you'll abide by? Jaké 4 zásady budeš dodržovat? No eating meat, fish and eggs. No gambling. No illicit sex. And no intoxication. How many rounds will you chant daily? Minimum 16 rounds. Your name is Krishna Kata Devi Das. Krishna Kata means glorification of Krishna, so you're the servant of glorification of Krishna. Krishna Kata znamená oslavování Krishny, takže ty jsi služebník tohoto oslavování. Bhaktipatik is, you stay there. Don't go away. Bhaktipatik is staying in Prague and is assisting in the preaching in the Harinam Mandir and has done very well.
He's originally from India, so he's connected with many Indian people in Prague, and it is very nice that he's taken up this service of giving Krishna consciousness to other people. Takže tady Prabhu pobývá v Praze a pomáhá se službou v Harina Mandiru a původně pochází z Indie a jeho službou taky je, že se stará a kultivuje Indy žijící v Praze. Takže je to velice pěkné. So what are the 4 regulative principles that you promise to follow for the rest of your life? And how many rounds are you promising to chant every day? Then your name from this day on will be Prem Vilas Das. Of course, you know what it means because. But for Prem Vilas means the pastimes. Vilas means pastimes of transcendental love, which the Vaishnavas are experiencing. So, Prem Vilas, the eternal pastimes of the Supreme Lord, which are filled with love. And then, by being the servant of these eternal pastimes, we try to recreate these the same in the material world. The material world, all the relationships are awkward. Now we try to recreate the spiritual world here. That is real preaching. Good luck. Prema Vilas, to jsou věčné, ty láskyplné duchovní zábavy, které probíhají v duchovním světě. Ovšem tady tyhle vztahy v materiálním světě jsou úplně převráceným opakem a proto my se snažíme ustanovit i tyto láskyplné duchovní zábavy v tomto světě a to je kázání. Takže tvoje jméno je Prem Vilas Das. Hare Krishna. Bhakta, I hope I get it right. It's a very difficult name. Bhakta Bridje or Bridje, something like that. Bridje. It's extremely complicated name. I'm very happy that this day has come. Jsem velice šťastný, že přišel tento den. I'll first give the name. So what are the 4 regulative principles you promise to follow for the rest of your life? No eating meat, no intoxication, no gambling, no sex. Old age. To už je to stáří. Bye. Very good. Yes. No meat, fish, eggs, and like that. Takže žádné maso, ryby, vajíčka a tak dále. And then, how many rounds are you chanting every day? 16 rounds. Minimum. Okay. Then from this day on, your name will be Bal Govinda Das. So Govinda is the name of Krishna who gives pleasure to the cows and to the senses. Govinda je jméno Pána Krishny a znamená ten, kdo těší krávy a smysly. And Bal Govinda is referring to Krishna as a young boy. A Bala znamená Krishna jako malý chlapec. So, and you may serve that young boy eternally. A můžeš takto sloužit tomuto malému chlapci na věky.
Purohitam yagyasya devam ritvijam Otam ratnadatamam hariyom Ishet vorjetva vayavaksta devo vaksavita Prarpayatum shreshtatamaya karmane hariyom Omangaya hivitaye grnano havyadataye Nihota satsi barhishi hariyom Om Bhur Swaha Idam Vishnave Idam Namah Om Bhuvak Swaha Idam Achyutaya Idam Namah Om Swak Swaha Idam Narayanaya Idam Namah Om Bhurvuvak Swak Swaha Idam Anantaya Idam Namah Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Swaha Idam Gurave Idam Namah Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamahyam Dadati Swapadantikam Swaha Idam Rupaya Idam Namah Om Vandeham Shri Guru Shri Utapadakam Shri Guru Vaishnavam Cha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Samarutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lavita Shri Vishakam Vitam Cha Swaha Idam Guru Gauranga Radha Krishna Sarva Vaishnava Tatevya Idam Namah Om Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Danavir Goswami Iti Namine Swaha Idam Danavir Goswami Idam Namah Om Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Kadamba Kanana Swami Iti Namine Swaha Idam Kadamba Kanana Swami Idam Namah Om Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Iti Namine Swaha Idam ISKCON Samstapakacharya Idam Namah Om Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Swaha Idam ISKCON Samstapakacharya Idam Namah Om Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namine Swaha Idam Parame Gurave Idam Namah Om Varshabhanavi Devi Daitaya Kripa Bhati Krishna Sambandha Vijnana Daine Prabhave Namaha Swaha Idam Parame Gurave Idam Namah Om Madhuryo Jvala Premadya Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Swaha Idam Parame Gurave Idam Namah Om Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarine Rupanuga Virudhapa Siddhanta Dvanta Harine Swaha Idam Parame Gurave Idam Namah Om Namah Gaura Kishoraya Sakshat Vairagya Murtaye Vipralambara Sambode Padam Pujayate Namaha Swaha Idam Parame Gurave Idam Namah Om Namo Bhakti Vinodaya Sachidananda Namine Gaura Shakti Swarupaya Rupanuga Varayate Swaha Idam Mahagurave Idam Namah Om Gaura Vibhava Bhum Setvam Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhava Shri Jagannatayate Namaha Swaha Idam Parameshwari Gurave Idam Namah Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Prepadate Krishnaya Krishna Chaitanya Name Gaurat Vishya Namaha Swaha Idam Gauraya Idam Namah Om Panchatatvakam Krishnam Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktatyam Namami Bhakta Shaktikam Swaha Idam Panchatatvaya Idam Namah Om He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Swaha Idam Krishnaya Idam Namah Om Jayatam Pangur Manamanda Matergate Matsarvasa Parambojav Radha Madana Mohanau Swaha Idam Sambandha Adideva Madana Mohanya Idam Namah
Iyad Vrindavanaya Kalpa Drumadha Shrimad Ratnangara Simhasanastau Shrimad Radha Shriva Govinda Devau Prashtabhi Srevyamanav Smarami Swaha Idam Avideya Adideva Govindaya Idam Namama Shriman Rasa Vrasam Divam Shivata Tatastita Karshnam Venu Svanar Gopir Gopinata Shriyastunaha Swaha Idam Prayojana Adideva Gopinataya Idam Namama Om Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Haripriye Swaha Idam Radhikaya Idam Namama Om Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Swaha Idam Panchatatvaya Idam Namama Om Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Swaha Idam Radha Krishna Vyamidam Namama Om Bhur Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Bhuva Swaha Idam Achyutaya Idam Namama Om Svak Swaha Idam Narayanaya Idam Namama Om Bhur Bhuva Svak Swaha Idam Anantaya Idam Namama Om Bhur Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Bhuva Swaha Idam Achyutaya Idam Namama Om Svak Swaha Idam Narayanaya Idam Namama Om Bhur Bhuva Svak Swaha Idam Anantaya Idam Namama Om Paino Achyutaya Se Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Paino Vishwaveda Se Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Yajnam Parihare Vigo Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Sarvam Pai Shriyak Pate Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Paino Nanta Ekaya Pai Tavidiyaya Pai Jamtidiyaya Pai Girti Chata Shri Vishnu Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Punar Purjani Vartasva Punar Vishnu Isha Isha Punar Natpaya Gamasa Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Agnatam Yataragnatam Yagnasya Kirete Vituhu Ishnotat Asya Kalpayat Vagam Hivetaya Tatatam Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Prajapate Vishnu Natpate Tanya Vishva Jatari Paritava Bhuva Yatkamaste Juhumastanno Astu Bhayagam Syama Patayorainam Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Bhur Swaha Idam Vishnave Idam Namama Om Bhuva Swaha Idam Achyutaya Idam Namama Om Svak Swaha Idam Narayanaya Idam Namama Om Bhur Bhuva Svak Swaha Idam Anantaya Idam Namama Om Namo Brahmane Devaya Go Brahmana Vidaya Cha Jagaritaya Krishnaya Govindaya Namo Namaha Swaha Idam Krishnaya Idam Namama Om Purnamadam Purnamidam Purnam Asya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Om Vayu Shanti Katarik Shagam Shanti Prithvi Shanti Rappa Shanti Vayu Shanti Teja Shanti Kosharaya Shanti Ogra Shanti Brahmana Shanti Vaishnava Shanti Shanti Astu Vitir Astu Om Shanti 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 Om Angahinam Kriyahinam Vidinam Chayatvavet Astu Tat Sarvam Achidram Krishna Karshna Prasadataha Yatinchit Vaigudam Jatam Tadosha Prasamanaya Shri Krishna Smaranam Karomi Om Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta
Goswami,
Hare
Swami Jai Om Vishnu Pada Paramahamsa Parivrajakacharya Ashtotra Shri Krishna Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Shri Prabhupada Ki Jai ISKCON DBT founder Acharya Danavir Shri Prabhupada Ki Jai Rama Acharya Swami Ecstatic Ki Jai Ram Sakha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai Jai Shri Shri Radha Krishna Gopakupina Chyama Kuntaradha Kunkili Govardhan Ki Jai Shri Vrindavan Dham Ki Jai Shri Mahaprabhu Dham Ki Jai Shri Raghunath Dham Ki Jai Ganga Maya Maya Ki Jai Bhakti Devi Tulasi Devi Ki Jai Shri Harinam Sankirtan Yagya Ki Jai Nitai Gaur Premanande All glories to the Son of God All glories to the Son of God All glories to the Son of God All glories to Shri Shri Guru and Gauranga All glories to Shri